Holky, milé vážení studenti, já vyprávět vám příběh budu, jak v malém divadelním sudu na půdě v Hroznové ulici rozhodli se dva mladíci a tři nespytlivé slečny vyprávět publiku příběh věčný. Jenomže, třetí, ozvěny dnešní společnosti žádají trochu víc frivolnosti. A je už taky nebaví mít jen mlhavý představy o tom, jestli i v soukromí následek světu slečinka z rodu Kapuletů. No a tak zašli na pivo a objevili Kamiho. No, příběhy, který vám zahrajeme, dneska prvákům věnovat chceme. Radím vám dobře, nastražte ouška. V lednu vás z toho čeká zkouška. Jo. Příběh první. Fregolito. První dějství královna se baví. Scéna představuje vnitřek Nesleské věže v roce 1314. Královský superintendant nad orgiemi. Tak, to seš ty. Tak, a ke kapitánovi halaplatníku. Od chvíle, kdy jsem představil královně Markétě Burgundské potulného herce Fregolita a jeho snoubenku tanečníci Vezuvy, je královna jako vyměněná. Ona jindy tolik chmurná se teď může rozsypat bujným veselím. Noc co noc tráví v Nesleské věži. Nejprve přihlíží tancům svůdné zuby. A potom tráví hodiny a hodiny uzamčená s Fregolitem ve věži. Nejistě víte, že Fregolitův hlavní talent spočívá v tom, že se dokáže rychle proměňovat díky předlekům a hrát frašku anebo drama, přičemž všechny hlavní postavy znázorňuje sám. To vím. No. A právě tohoto zvláštního nadání královna využívá k tomu, si vytvořila iluzi, že ve svém loži přijímá všechna slavná jména historie. A to prosím živá nebo mrtvá. Každou noc nasadí Fregolito masku, kterou královna žádá a tiše. Tady přichází. Běžte mi pro Fregolita! Honem, pánové! V koho budete chtít, aby se vám proměnil dnes? V nikoho. Už mám dost té milostné komedie. Vychutnal jsem střídavě v náručí toho herce přestrojovatele, polibky galského hrdiny Vercingetoriga, oběti Chilperika, Klavise i prudký útok Karla Lysého. Poznala jsem krátká oběti Pipina Krátkého a hrdina Roland se potěšil s mým tělem. Musím přiznat, že Fregolito stělesňoval tu četné role jako svědomitý umělec. Obměňoval svou hru a dokonale se přetavoval v postavu, kterou právě představoval. Tak třeba v roli Dagoberta se objevil v mém loži se spotky na ruby a v postavě Klotera chrápal celou noc a odmítl sebe menší obětí pod záminkou, že tento monarcha byl král budiš k ničemu. Ale ta hra, která mě ještě včera bavila, mě dnes už nebaví. Chci něco nového. Tady je. Opust nás. Poslala jste pro mě, madam? Mám se dnes ve vašem loži představit s rysy Karla Velikého či Klodiona Scapatého? Nikoli, Fregolito. Už dosti pro mě. Unavuje mě spát se slavnými muži. A abych zpestřila paletu svých rozkoší, toužím dnes v noci spát v náručí obyčejného božiska. Upřená Fregolita, ohnivý pohled. Jako jsi ty, Fregolito. Jakže, madam?
vy toužíte? Ano, toužím po tobě. Ale to je nemožné. Já jsem zasnoupen s cudnou ve zubí. Nechci být nevěrný. Zbláznil ses. Což si nezdílel již několikrát mé lože v podobě slavných osobností. Hrál jsem roli na objednávku, byla to čistě řemeslná záležitost. Ale sdílet vaše lože v mé vlastní podobě? Ne, nikdy. To by znamenalo zradit mou Vezuvii. Proklatě, ty mi vzdoruješ? Já ti ukážu, zač je toho loket. Dávat přednost lásce tanečnice před obětím královny. Kapitáne, schromáždíte 70 halapartníků z Neslezské věže před světničku Vezuvie. Chci a nařizuji, aby vašich 70 halapartníků vniklo jeden po druhém do komůrky tanečnice a provedli tam tího z neúctění. Domluvila jsem, jděte. To neuděláte, to je nemožné. Příliš pozdě. A abych měla jistotu, že má pomsta byla správně provedena, zúčastním se té galantní podívané tajným kukátkem proražení větky. Slitování, vyhovím vám. Příliš pozdě. Markétin polevek nesmí nikdo odmítnout. Druhé dějství, strašlivá pomsta. Scéna představuje komůrku Vezuvie. Běda. Nikoli. Je to hrůzná skutečnost. Už přes 4 hodiny se střídají chlípní halapartníci. Bez přerušení v mé komůrce. A nutí mě jeden za druhým podstupovat nejhlubší ponížení. Není už naděje. Mé zneuctění je dovršeno. Ano, dovršeno. Správně jsi řekla. Už 70. halapartník dovršil své dílo. Teď si běž za svým snoubencem, co návezuje. Mohu opustit svou neviditelnou pozorovatelnou. O, hanebnice! Byla to Markéta Burgundská. Žárlící na mého snoubence. 70. halapartník, když byl dovršil své odporné poslání, se chystá opustit mou komůrku. O nešťastná Vezuvie, už nejsi více hodna Frigolitovy lásky. 70. halapartník. Jsem zase já. O, nezvykej Vezuvie, stále si hodna svého snoubence. O, ten hlas, ale neklamou mě smysly? Odhazuj svůj falešní plnovous, svou paruku a halapartnickou čapku. Ano, jsem to já, tvůj Fregolito. Co to má znamenat? Nechápu. Co nechápeš? Pochopíš, Vezuvie mě. Když jsem zvěděl, jak strašlivá muka si pro tebe Markéta připravila, vtrhl jsem do předsíně, kde se schromáždilo 70 halapartníků, postupně vniknout do tvé komůrky. Vrhl jsem na zem balónek, ukradený v tajné královní laboratoři. Z rozbitého balónku se vyvalily výpary silného narkotika. Díky antizoprofiku, které jsem opomenul spolknout, jsem zůstal v suchu jediný uprostřed usnuvších halapartníků. A tehdy! Nestrácej ani vteřiny, jsem si dal provádět svůj zoufalý plán. Přinesl jsem si svůj koš falešných vousů a panu. S rychlostí v přestrojování, která mi vynesla přízvisko muž tisíce tváří, jsem na sebe navlékl uniformu jednoho spícího halapartníka. A tak se mi podařilo pomocí měnění vousů a paruk sehrát zcela samotnému. Bez umdlení, ale za cenu jakého nadlidského výkonu. Těch 70 rolí až do konce. Konečně Markéta opustila svou tajnou pozorovatelnu, netuší s nejmenším podvod. Jsme zachráněni. Půlnoc bije na zvonici Neslezské věže. Pojď, prchnem z této prokleté věže. Oh.
Jo. Třetí dějství, Nevděk. Scéna představuje pokoj zájezdním hostinci, o hodinu později Fregolito a Vezuvia se ukládají do postele. Vrchli jsme z Nesleské věže a nebyli jsme zabiti. Konečně jsme v bezpečí v tomto zájezdním pokoji. Jaký to úmorný večer. Klesám únavu. Dobrou noc, má Vezuvie. Ten nevděčník usne a ani nedokáže své Vezuvie svou lásku. Naci orgií v Nesleské věži. První obraz. Krčma u nakadeřeného utopence. Scéna představuje vnitřek krčmy. Smilorad odvaha, pouťový šašek. Smilorad odvaha, pouťový šašek. A zajdu si do krčmy u nakadeřeného utopence, stojící na břehu Sény. A koho to nevidím? Můj přítel, kejklíř notrdamský. Ano, já na mezině a zoufalý. Copak? No hele, ukradli mi kuličky. Kuličky svěceného jmelí, se kterými jsem žongloval před Notrdamem. Nejsem dost bohatý, abych si koupil nové kuličky, balancuji teď z bláta do louže a z louže potokap, ale takovou práci obecenstvo neocení. Chodí okolo mne lhostejně a nehodíme ani troník. Také jsem se stal obětí hanebné krádeže. Nedávno mi ukradli mou sbírku cvičených hlemížďů. Jakže? Těch nádherných hlemížďů, které jsi mi ukazoval na poutích? Cvičení hlemíždi, kteří zobrazovali všechna písmena abecedy, řadíce se jeden vedle druhého na černé desce? Ano. Všichni moji drazí, hlavonozí, měkýši mi byli ukradeni. Od té doby tonu v nouzi. Napijme se, abychom zapomněli. Pijme. Snáší se soumrak. Okny krčmy u nakadeřeného utopence. Je vidět Nesleskou věž. Zalitou rudou září zapadajícího slunce. Nesleská věž je dnes rudá. Rudá jako krev. Jako krev, která teče každého večera v jejich silných zdech. Vykládá se, že královna Markéta Burgundská a její dvě sestry, Johana a Blanka, lákají každý večer do věže krásné mladíky. Jo, ale nikdy se žádný z nich nevrátil. Podstoupil bych rád všechny nebezpečí světa, jen abych mohl strávit jedinou noc v její věži. Královně náhočí vystoupí ze stíny. Mohu uspokojit vaši touhu. Chce-li nás váš přítel kejklíř notrdamský doprovodit, zavedu vás do Nesleské věže. Přijímám. Dej sebou, kamaráde. No jen počte, čím víc bláznů, tím větší legrace. Budiš, se Smiloradem odvahou se nebojím čeho. On si vždycky najde z cestu, jak se dostat z úzkých. Pojďme. Můj čon je přivázán u břeha. Pojďme. A teď? A teď? A teď? Do Nesleské věže. Obraz druhý. Orgie ve věži. Scéna představuje síň orgií v Nesleské věži. Protože toto dějství bylo cenzurou zakázáno.
příliš chlípný dialog. Autor prosí své věrné čtenáře a soubor prosí své věrné diváky, aby ho omluvili. Nahradili repliky svých osob tečkami. Vyrážící až do mozku kostí. Jovana a Blanka, kde má vášnivými hlasy, je však přichází řehot, podobný onomu, jenž vydává kobila lechtaná pavým perem za uchem. Jak už notrdamský, já jsem náhle velmi unavený. Orgie pokračuje dlouho do noci. Obraz třetí. Po orgii. Stejná dekorace. Orgie skončena. Královna a její dvě sestry nás opustily. Jaká to nezapomenutelná chvíle pro ubohého pouťového šaška. To mrtvolné ticho, když následuje náhle po radostném úpění orgie, mi nevěstí nic dobrého. Je slyšet jen zlověstné šplouchání scény o stěny věže. Někdo přichází, mám strach. Pojďte za mnou, vyvedu vás z věže! Pojďme za ním, vyvede nás věže. Královně náhručí stiskně s ďábelským úsměvem knoflík. To je váš konec. Nebesa, podlaha pod námi mizí. Padáme dohle do morny. Omyl není možný. Padáme do hladomorny. Padají do hladomorny. Hlas ponocného v dálce. Z vás, která jako přichází všechna sranda. Jako nemáme nikoho, kdo by nám toho ponocného přečet. Takže si to uděláme jinak. Přesáz, hlašte se mi, kdo by nám to přečet. Vidím lesy rukou. Tak já teda jako čistě, není to vůbec domluvený, jo, teda. Tak já si někoho vyberu z nás. Tady, je to fakt, jako, nemusí vám to být hloupý, jako, že to přečte někdo tady z vás, že jsem nevybrala vás. Není to domluvený, veď Pepo, my se vůbec nezvám. Odbyla půlnoční hodina, chval každý duch hospodina. Kdož spíte, spěte v pokoji, kdo bdí, za mrtvé modlete se. Počkám. Obraz čtvrtý. Burgunští hladíží. Scéna představuje hladomornu. Spadli jsme do hladomorny. Tma je v hrobě. Nelze nic rozeznat. Oh! Nevidím ani, jestli jsme dopadli v sedě, nebo ve stoje. Mám nápad. Nastav svůj obličej a na dosah mé pěsti. Bác! Zasadím ti ránu do plného obličeje. Au! Dělaj se mi jiskry před očima. No znamenitě. Zachyť jednu z těch křesajících jisker se svou obratností žongléře, rozfoukej ji, no a máme světlo. Báječný nápad. Tak, a teď vidíme jasně kolem. Podívej. Jsme obklopeni hlemíš. Četné lidské kostry pokrývají půdu. Chápu vše. Neblahá Markéta přidazuje své milence pro jednu noc burgundským hlemížďům, aby je sežrali. Tohle je náš konec.
blíží se k nám slintajíce blahem. Připomínají mi hlemíždě, které mi ukradli. Ale ano! Opravdu se nemýlím, toť on, toť Achilles. Achilles? Ano, to bylo jméno mého nejinteligentnějšího hlemíždě. Jak na mě upírá svá výmluvná oči. A jeho růžky se radostně chvějí. Poznal mě. Ale pak jsou to snad moji bývalí chovanci. Jste to vy, drazí přátelé. Jste to vy, moji drazí hlavonozí měkýši. Ale podívej. Všichni hlemíždi lezou pozdě hladomorny. Řadí se a tvoří písmena. Jsou to tvoje učení, hlemíždi? Jsou to oni. Přečti ten nápis, který vytvořili, když se tak inteligentně se skupili. To jsme my. To jsme my. Jsou to oni. Poznávám vás. Tiše. Slyším v dálce hlas ponocného. Zvíme, kolik je hodin. Ospalý hlas ponocného v dálce. Tak co? Tady někdo, kdo by nám to přečet? Ale přečtu. Přečtete nám to? Druhá hodina odbyla, nebo šest, nevím přesně, ale v každém případě, kdo spí, ať spí v pokoji. Kdo vidí, za mrtvé modleme se. No, tak taky dobrý dík. Uhádl jsem přesně hodinu. Nesnácíme čas a vypadněme odsud. Vypadnout odsud? Ty se zbláznil. Nezbláznil. Přiměl totiž své bývalé chovance, aby provedli cvik, který vždy budil obdiv diváků. Jaký cvik? Schodiště do šneku. Zatiskne. Na toto znamení utvoří hlemíždi rychlé točité schodiště do šneku, které sahá až tu. No a teď už stačí jenom vystoupit po tomto improvizovaném schodišti, dosáhneme vytíře, skočíme do Seiny a zachráníme se plaváním. Berou po čtyřech schodech schodiště do šneku a zachrání se plaváním. Příběh třetí. Dramata v paláci Borgiů. Borgiů. První obraz. Lucrecia Borgia. Scéna představuje sál v paláci Borgiů. Zlověstná důvěrnice. Je tedy pravda, drahá Lucrecie, že cudný šlechtic odmítá vaši lásku. Ano. Nic nepomáhá, upěnlivé prosby ani hrozby. Cudný šlechtit chce zůstat věrný svojí snoubence, čisté a božské Laurencii. Ale tady přichází. Opust nás. Chci učinit ještě jeden pokus a svést ho. Jestli i potom odmítne moji lásku, pak u Madony věda mu. Poslala jste pro mne paní? Ano! Prosím vás, nehleďte na mě tak. Jsou pohledy, které cudný šlechtic nemůže snést, aby se nezarděl. Peklo! Ty mě ještě vzdoruješ?
věř, pak tedy věř, že nikdo nebude beztrestně pohrdat láskou Lukrécie Borgie. Hola, moji zbrojnoši, chopte se cudného šlechtice a uvězněte ho na bezpečném místě. Stráže se zmocní cudného šlechtice. Můžeš mě uvrhnout do vězení, Lukrécie. Ale nikdy nedosáhneš mé lásky. Budu vždy milovat jen cudnou a božskou Laurencii. Odvlekou ho. Au, au, pustě, sakra! K steku! Pomstím se tomu muži strašlivě, že mnou pohrdl. Chci a nařizuji, aby ještě dnes byla čistá a božská Laurencie uvězněna v paláci. Pojď, má zlověstná důvěrnice. Pojďme uchystat pomstu. A kam se ubíráme? Do podzemní paláce k Angeliku stahovači. Noc! Už se záhy snese na povrch země. Zde! V podzemní paláce Borgiů žiju ve věčné noci. Noci hromové. Ach, strašlivé a pochmurné je mé zaměstnání. Já, prokletá duše zaprodaná Lukrécii Borgii, stahuji zaživa z kůže milence, kteří se jí přestali líbit. Stahuji je obratně z kůže, jako ubohé králíky. Tragický vrtok ženy. Lukrécie nechce, aby kůže, které poctila svými polibky, byly jednou líbány od jiných žen. Občas se stoupí do mé laboratoře a melancholicky si prohlíží kůže svých bývalých milenců. Podivuhodně uchované dík mým zázračným mastem. Pokud jde o nešťastníky stažené zaživa, sténají truchlivě v podzemních kopkách a plačtivým hlasem se dožadují své kůže. Ale slyším kroky. Kdo to může být v tuto pastní hodinu? Angeliko? Dnes v noci? K tobě moji zbrojnoši přivedou mladou dívku. Oj, no. Víš, co máš dělat s osobami, které ti sem pošlu? Vím. Dobře, ale to není vše. Až ji stáhneš z kůže, hleď, co ti nařizuji. Mluví k němu potichu. No. Rozuměl jsi tomu? Vykonám! Plačtivý hlas z podzemí. O kůži, o kůži! Jiný plačtivý hlas? O kůži! Chci zpět svou kůži! O ty hlasy! To nic. To jsou stažení. Pojďme zase nahoru. A ty, Angeliko, vykonej věrně moje rozkazy. Třetí obraz. Láska silnější než nenávist. Scéna představuje sál paláce Borgiů. Je to muž týden, co byla čistá a božská Laurencie je odvlečena vašimi strážemi a svěřena rukám Angelika Stahovač. Má pomsta
Je připravena. Tady je cudný šlechtic, pro kterého jsem nechala poslat do žaláře. Jsem dojata. Tvojí upřímnou láskou k čisté a božské Laurenci daruji ti svobodu. Ale, aby tvá radost byla dokonalá, nechala jsem poslat pro tvoji snoubenku, aby si mohlo co nejdříve sevřít ve svém náručí. Uveďte čistou a božskou Laurenci. O, jaká radost! No, cudný šlechtiče, obejni svoji snoubenku. Co je to za špatný žert, paní? O, to není žert. Máš před sebou svoji snoubenku, čistou a božskou Laurenci. Abych se pomstila tvému pohrdání, nechala jsem unést tvoji snoubenku a svěřila ji do rukou svého věrného Angelika. Na můj rozkaz dal z čisté a božské Laurencie stáhnout její hedvábnou kůži a nahradil jí kůži starého žoldáka, kterého jsem za tímto účelem nechala stáhnout. Hrůza, to není možné. Ano, běda, jsem to já, drahý snoubenče. Ty? To jsi ty, drahá Laurencie? Neboj se ničeho. I přes Lukrecinu děsivou pomstu tě miluji stále. Co mi se jde na zevnějšku? Miluji a zbožňuji tvou duši. A to je příliš neštěstí. Jakže ty mě můžeš ještě milovat? Pohleď na tu groteskní tvář. Vidím. Pohleď na ten frňák, který červený od nestřízlivosti. Vidím jen svou lásku. Pohleď na tu dlouhou bradu, barvu pepře a sol. Vidím jen svou lásku. Lukrécie, tak Lukrécie nedosáhla si vítězství. Naše láska je silnější než tvá nenávist. Odejděte. Zmizte! Ano, odejděme. Daleko od všech vtíravých pohledů spolu prožijeme ještě mnohé a mnohé sladké minuty. Ale aby jsme se vyhnuli opovržení v pohledech světa, budu ti říkat dědečku, jo? Příběh čtvrtý. Odhalení, které přišlo pozdě. Prolog, dítě hříchu před feudálním zámkem. Skrývám pod svou temnou pláštěnkou pod hříšné lásky své vznešené družky. Tento syn spozený v cizoložství musí zmizet. Spozoruje selského chámu. Hej, chrapoune! Co si panstvo ráčí přát? Jaké je tvé poslání, chrapoune? Jsem komisionář. Ha, výborně. To jsem trefil na pravého. Cizím ti něco do komise. O, prosím. Chop se tohoto dítěte a běž je hodit do řeky. Byl bych to býval udělal sám, ale řeka je dosti daleko a jsem již dnes večer trochu unaven. Ano, je pravda, že dnes večer jsme měli úmorné ledy. Duže, tady máš dost zlaťáků. A rychle, pospěch. A, abych nezapomněl. Uvaž mu kolem krku těžký kámen. O to myslím, že je zbytečné, v jeho věku určitě neumí plavat. Učím, co tě nařizuji. Ten troub totiž vůbec neví, že to dítě je syn potápěče.
A tak satavismu. Člověk nikdy neví. První a poslední dějství. Znání. O 20 let později příbytku selského chána. Selský chám na smrtelné loži. Přistup blíže i zabilo. Cítím, že chvíle mého posledního výdechu. Výdech, nudí se, že kvapem blíž. Odhalím ti tajemství tvého zrození. Je tomu již 20 let, co mi jeden zámožný velmož přikázal, abych utopil dítě. Já však nedokázal ten strašlivý čin vykonat. To dítě bylo tak roztomilé ve svém povíjanu. A tak jsem se rozhodl jej přijmout za své. A jen abych jej uchránil, a lépe skryl před pátráním, dostal jsem geniální myšlenku. Přestrojit jej za děvče. A tak to dítě vyrůstalo v ženských šatech v naprosté nevědomosti o svém skutečném pohlaví. A to dítě i zabilo. To jsi ty. Ano. Má cenu. Dnes se to máš dozvědět. Jsi chlapec. K čertu. Jste mi to nemohl říct dřív? Máme milence. Milence. Já mám milence.